To mi jako není úplně jasné, když ten asistent rozhodčího to vidí, jo, tak mi vysvětlete, Honzo, když ten asistent je od toho 5 metrů. Já si třeba umím představit, že v téhle situaci konkrétně on to fakt jako vidět nemusel, protože... To je jasný, tak... Protože on si to dává za patou. Počkej, ještě... můžeš tam dát, já tě zastavím. Můžeme tam dát ten druhý záběr? No. Ale ne, ten druhý, ne, ten bližší, vy no. Máte ještě no, jeden to, ten bližší. To ono to bude. Ale tak, Honza myslí, že z tohohle záběru... No ale ten, postraní běží no, ale z toho druhého záběru. Já vím, ale on je ten hráč, ten Filo je vlastně mezi ním a tím Stančem, rozumíš? Jako já si to umím... Na druhou stranu řeknu, že si myslím, že možná do toho promluvila trošičku neskušenost. Ale tady, jo? No, jasný. A tohle vidí, teď je, ale teď je přesně, dva metry vedle ní. Ale je přesně jakoby mezi něma. Já si umím představit, že to neviděl, ale mohl to jako podle mě vydedukovat z toho chování těch hráčů, ten pomezní. Ale to asi byla spíš neskušenost toho pomezního. Já bych chtěl, Marto, ty vůbec nevíš, jo, jakoby prostě tu rivalitu. Ne, nevíš, jako teďka jsi to viděla, jak to vidíš. No. Byl to roh? Víš co roh? Nebyl to roh. Petře, Nebyl to roh. Tohle pořád ještě nemoderuješ. Ty tam já vím, já jsem, Marta, nemoderuješ, tak... já jsem myslel, že jsi viděla, že to tečoval. Ne, protože netečoval to. Netečoval. To bylo úplně jasně vidět. Je. Hele, koukej, vidíš nic. Teď mi řekněte, Stanču asi ví, že to tečuje, že se hlásí. Jo, to mi taky přijde. To je druhá věc. A to se dělává. To no, ale proč se to dělává? Protože to tak je vždycky. No to tak není. Jak to, že nechceš vyhrát pro své ale ne za každou cenu, ne? No, za každou cenu. Jako když vím, že to jde ode mě, tak se asi nebudu hlásit, když vím, že na hřišti je 15 kamer, dělá že asi to. Udělám ze sebe jako blbce, nebo ne? Víš co, ty v tu chvíli nemyslíš na to, že tam ta kamera je. Dnes mi si to pamatuješ, že ještě jsi zhrával taky, jo, prostě kolikrát roh, tak budeš... Naštěstí za nás moc těch kamery ještě nebylo. No ne, tak samozřejmě... Ale jestli se Stanču nehlásil, to že to právě tečoval. Asi se ne, tak Stanču je stará krysička, to víme. Ale... no tak je to tak, ale jakože OK, to, já mu to vůbec neberu. Prostě to je vždycky, já říkám Nick Hornby, že jo, v první řadě jsem fanoušek svého družstva a teprve potom fotbalu. Takže to, že Stanču se nepřihlásil a pak jde ještě na tu penaltu, to je úplně v pořádku. Udělal maximum pro Slávy, získal vlastně jako on tady tímhletím 20-vteřinovým úsekem jako 3 body. To znamená, jako tady mistři s maskou Slávy ho musí milovat. Mm. Jinak by ty 3 body asi nebyly, nebo já nej, možná by byly, to je jedno. Ale on to udělal všechno dobře. Ale že ta svině červená, 2 metry od toho, a to není jedna situace. Víš, my se bavíme o tom pořád, jak to je. A já jsem teď seděl s několika lidma z fotbalu a říkám si přesně, když to víš přece, když jsi taky hrál jiný sport, já jsem hrál třeba házenou, a tobě přijde ten rozhodčí, řekne ti už na rozcvičení, to je moje utkání. Pak tam kolem tebe běhá, něco řekneš, furt je na tebe nepříjemný, otáčí, chytrý rozhodčí, otáčí přesně tak, jak tady mistři, auty, na půlce věci, vlastně dává tě do tlaku, anebo ti ho bere. A tohle. Takže ty mi chceš říct, že Karel Hrubeš, hlavní rozhodčí a jeho asistenti, tímhletím asistentem byl mimochodem Martin Leška, případně rozhodčí u VARu, to byl Alex Denev, tak jako měli nějaký notičky, jo? Podle kterých se to mělo zrežírovat ve prospěch Slávy. Takhle jsi to ty viděl včera. Když můžeš, tak ano. Samozřejmě takhle, první, co chci říct, je, že my jsme měli dát 3 fíky a nebudeme se o tom bavit, že nás někdo poškodil. Ale u těch vyrovnaných zápasů, tak Slávy si to zažili v Midtjyllandu, teďkom ne. Tak to je jasný, tak tvrdík UEFA mafie, že jo, Kyjev, frajer, vysoce postavený, tohle. Takže to byla ještě odplata za to, co tehdy Jaroslav Tvrdík třeba no podle mě ano. Řekl nebo podle napsal mě na Twitteru. Budou v UEFA a v lize evropský a tam jim zase jako s něčím pomůžou. A není to moc velká konspirace? Není. Tebe, že to tak, myslíš, no, že tak není. Funguje, jo? No tak jasně, tak když se na to podíváme. Minulý víkend, co jsme viděli? Frajer Plzeňák, ti už kluci jsou zbláznění, ty nevidí, že mají padnout, jak jim to často pískají, tak ten mu šlápne na nohu, ten běží, že se nic neděje. A borec rychle volá, když mu šlápnu na nohu. To jsme tady řešili. To jste tady řešili. No tak to je levá jakože extrémního rázu. A to se děje každý víkend v téhle lize. Zase znovu to vládne. Za mě zase znovu vládnou rozhodčí. VAR jsme všichni chtěli, aby tak jako v jiných sportech byl nástroj spravedlnosti. A protože všechno ovlivňují rozhodčí, tak se ve sportu jediným na světě stalo video nástrojem zvůle. Pavle, já se omlouvám, že trošku jako tě opomíním zatím, jo? Musím si zvyknout na to, že tady seš, ale vlastně nejseš, tak máš k tomu něco, protože to jsou ostrá slova tady od Ondry, jako máš pocit, že jsou zápasy v naší lize, kdy jako jsou nějaký notičky napsané dopředu, jak by se to mělo pískat, jak ne? Hele, za první, že mě opomíjíte v pohodě, já jsem se byl projít jako tady úplně v klidu, jo? V přírodě za mnou paráda. Ale řekl bych tomu trošku tak, karma je zdarma, jo, platí to u hodně klubů, bod číslo 1. Vždycky je to o funkcionářích těch klubů, bod číslo 2, bod číslo 3, souhlasím
s Ondrou, že VAR tady byl vymyšlený pro to, aby ta kontrola probíhala spravedlivě, což se kolikrát neděje. S tím souhlasím a absolutně se po to podepisu. Ještě se chci zeptat na to čestné nebo nečestné chování v daných situacích jednotlivých fotbalistů. Jo? Že Stanču ví, že od něj šel balon za čáru, ale hlásí se, jako že by právě Slávia měla rozehrávat. Jak to funguje opravdu reálně? Jestli, jak říká tady Petr Švancara, to prostě patří k fotbalu, anebo ta čestnost, jako bychom jí chtěli i v těchto situacích, že i ty třeba nabádáš svoje hráče, anebo nenabádáš, to se ptám, jestli by měli být čestní i v těch vypjatých chvílích. Tak já bych tady souhlasil se Švancim, že vlastně je to v určitých těch emocích toho zápasu, že ten zápas prostě nechceš prohrát, je tam většinou, si všímají u těch autů, že kolikrát se hlásí v obě dvě strany a hádají se o ten balon, takže abych tady v podstatě neřekl, byla tam možná lehká teč, asi jo, ale něco jiného je třeba se přiznat v nějakým kriminální situaci, ale tady těch momentů je za zápas třeba 20, jo, kdy to tečne, netečne, tam slabý faul není, to by se vlastně ta hra prakticky nehrála, patří to k tomu částečně a řeknu, že většinou asi bychom se hlásili všichni, možná i tři, co tady vlastně bývalí fotbalisti sedíme. Mm-hmm. A mně se to jako nelíbí, teda musím říct. Marto, no, je to tak. Mně tohle nevadí vůbec. Já se dokážu představit, že v zápalu hry člověk prostě udělá blbosti. Já jsem vyrůstala s klukama u nás na chatě a tam já jsem byla furt faulovaná, furt nejlepší byl, že mě kamarád fauloval a sám si lehnul a dělal, že ho to hrozně bolí, protože prostě chtěl vyhrát ještě k tomu nad holkou, což je vlastně ještě o to míň fér, čím to zdravím, ahoj. Já ještě potom, jestli můžu vstoupit? No. Já ještě jenom, když vstoupím, jako zase nedělejme z naší ligy úplně nějaký, nazvu to, průser. Jo. My teď jsme hráli s Rumunama, hráli jsme s Kyprem a to, co předvádějí oni na hřišti, jak chtějí oni otáčet situace, jak chtějí oni vlastně dostávat svoje mužstvo do výhody. Borec v Rumunsku se sví, jako kdyby měl zlomenou nohu a my dostaneme žlutou kartu prakticky za nic a on za vteřinu sprintuje na naši bránu. Jo. Takže já bych řekl, že naše liga je v tomhle tom ještě velmi slušná. Jasný, ne? Honzo, když takhle pročítám třeba sociální sítě, tak hodně fanoušků Baníku se právě točí na tom jednom momentu, že Baník měl kopat roh, kdyby kopal roh, tak k té následné situaci s teclem a penaltou vůbec nedošlo. Ale není těchto situací právě v každém zápase hodně a prostě je to jenom proto, že to ti rozhodčí opravdu můžou přehlídnout, můžou chybovat, tak není to jako situace, která prostě jako se stane? Já to, už jsem to tady říkal, já si fakt v téhle situaci umím představit, že zrovna tohle ten rozhodčí jako opravdu nemusel vidět. Ondro, a to nemusel to, vidět. Že se to takhle jako vyvinulo, to je samozřejmě potom smutný, protože že jo, s videem a... No tak dodejme, že video pak právě tohle už zkoumat to už nemůže, no, to je jasný, taky no, jako, to, už to je, tak je. Pruser je, že už jsme ve fázi, že už fakt my jako Češi, ale přiznám se, že někdy i já, že hledáme až moc jako, že to je nějaká levá, no. A pak se tam stane třeba to, co se stalo Slaví. Ale s tím přišel právě Ondra tady. Já ti chci říct, ne. Že během jednoho týdne v podstatě se stane jako kolik? Kolik to bylo? 8 situací, že já teď poslední dobou jsem se tomu začal věnovat, že mám Zajíce podcast, jo, tak se na to soustředím. Tak já ti chci říct, že něco jsem odehrál jako na té nejvyšší úrovni v té házené. A tohle není náhoda. Vy jste něco odehráli na té nejvyšší úrovni a Pavel trénuje na té nejvyšší úrovni ve fotbale. To není prostě jakoby náhoda. Samozřejmě pořád se budeme bavit o tom, že Baník měl dát 3 goly, jasně. Ale prostě ty otáčíš neustále prostě drobný situace, u kterých přesně pak my budeme říkat, no jo, ale takových je v zápase, vole, 20 nebo 30.